Krásky, vítám vás u dnešního videa. Včera na Facebook jsem psala, co byste chtěli za další video. Proč jste psali Chubby Bunny Challenge, ale to se mě točit nechce. Ne samotný, určitě ne. A ani tak se mi o tom moc zatím nechce, třeba časem. S Tomem třeba. A pak mě tam akorát zaujalo top 13 produktů za rok 2013. Tak teda jsem vybrala 13 nejlepších produktů, které jsem v roce 2013 používala. Některé určitě byly i v monthly favorites za celý rok. Určitě se jich tam několik objevilo. Nevím, jestli všechny, ale tak jako některý, asi jo. No a mám tady teda dva nebo dva a půl produktu na vlasy. Nejlepší lak na vlasy, který jsem kdy vyzkoušela, krásně drží, docela i pěkně voní. Neslepuje vlasy, tak je tady tenhle ten Elnet od L'Oreal. Fakt má jemný rozprašovač, nedělá takový ten nános toho laku úplně. Jo, mám to teďka, drží to. Prostě je super a tady to, já nevím, jestli to mají taky nějaký jako volume, teda jako taky ty čísla, jak to moc drží. Tady to není, takže mají asi jenom jeden typ, ale fakt drží dobře. A je to můj nejoblíbenější lak na vlasy, co jsem nikdy vyzkoušela. Vyzkoušela jsem jí hodně a tady ten byl nejlepší. Pak tu mám na vlasy tady tenhle ten spray od Gliscor, od Schwarzkopf. A je na rozčesávání vlasů, uhlazení, nevím, co tam ještě je, lesk. Regenerační Express Balsam. Lámavé vlasy bez lesku. Takže a strašně nádherně to voní, vlasy jsou potom fakt jemný, dobře se rozčesávají a ty vůně úplně nádherná, to jako jo. Takže a je tam keratin. Takže to je super. Dál, co mi prostě celý rok vyhovovalo, používala jsem to hlavně teda v letě, ale jako prostě za ten rok je to taky, patří do těch oblíbených, tak je Garnier BB Cream, jako moje klasika prostě. V letě nejlepší, nic jiného nepoužívám v letě, make-upy určitě ne, tady to je takový krém, má to i SPF-ko. A celku slušně to kryje, ale tak já v letě zase jako netrpím nějak akné, nebo to není to moc vidět, jak jsem opálená. Tak je to prostě super. Mám odstín 02 Light. No a je to prostě, no, klasika BB cream, někomu to prostě nevyhovuje, tady ten Garnier, mě teda jo. Mě osobně jo, já mám ráda. Tak, co jsem asi v oblíbencích neměla, tak je tady tenhle ten čistič na štětce od Zoevy, který mi teda přišel od nich na testování někdy loni, už nevím kdy. Fakt úžasný to vyčistí štětce. Já to používám jenom na štětce, který používám na oční linky. Ty linky to z toho dostane úplně perfektně, štětec je hned čistý a nádherně to voní, jako je tam trochu cítit ten alkohol, jo, jak to čistí, ale fakt krásně svěže to voní, nevím, mě to voní. A fakt čistí úplně bezvadně, takže ten je super a používám ho často. A potom toho mám jako dost, jo, tak mě to stačí vždycky na ten štětec, jako na trošku kápnout a je čisto. Pak tu mám tvářenku, má nádhernou barvu, akorát teda trochu práší, ale tak to se dá vyknout, že do toho nebudu dloubat úplně nějak moc. Tak je super, má krásnou barvu, není nějak tmavá, dobře se blendí a je to tady tahletá od Elfu, taková růžovoučka. A já vám ukážu teda asi swatch, jestli se mi povede. Jo, ona má v sobě takové jako hrudky a ty se pak rozetřou a je z toho taková jemňoučká barvička, kterou jako nevidíte, no. ona je hrozně fakt světlonká, jo, takže ten štětec jsem teda za boha nikdy nepoužil. A ani nepoužil. A je to v odstínu Glow. Je to taková krásná jemnoučka, růžovoučka, pro blend looky úplně perfektní tvářenka. To používám hlavně v zimě, v letě není moc vidět, protože to mám na sobě takový světlý fleky, takže je hlavně dobrá na zimu, takže jsem používala z jara a pak zase teďka už zase používám. A pak je tady bronzer, nejlepší bronzer, jaký jsem kdy měla. Nemá v sobě hrudky, nemá v sobě shimmer, je krásně právě matný, dobře vykonturuje. Není přehnaně pigmentovaný, tak akorát, prostě neudělám vám tady nějaký večerní čáry. Je to tady tenhle ten od NYC, v odstínu 720A Sunny. A je to taková tak krásná přirozená barvička pro bledulky,
určitě jako skvělý, vykonturuje to úplně perfektně. Já to úplně miluju, tady ten bronzel, lepší jsem nenašla. Jo, vidíte, je úplně světlonkej a nemá v sobě šimer, to je úplně bezvadný. Takový jako, málo kdy v drogerce najdete, prostě všechny se proto lesknou. Tady tenhle ne. Takže ten úplně fakt doporučuji, ten je bezvadný. Dál tu mám, co teď? Tuhle houbičku od Essence na make-up, já ji používám teda na korektor, na rozdíl ani pod očima, ano, všude prostě na korektor. Prostě skvělá věc, já myslím, že už to možná ani neprodávají, že to tam bylo fakt jenom chvilku, a nebo nejsem si jistá, možná ještě to má, já jsem se potom právě už dlouho nekoukala, takže nevím. Sež tak koukněte, jestli vás to zajímá, tady tahle houbička. Stála nějak 100, tuším, asi tak nějak, a krásně se to s ním rozblendí, zapracuje do pleti. Super. A to musím vyprat. Čuně. Pak tu mám, jo, další věc na vlasy. Já se omlouvám, že v tom mám vlasy. Je tady tohle ten kartáč od Sios. Ten je úplně skvělý, já ho používám už fakt celý rok. A od té doby mám prostě ty vlasy pěkný, nemusím si je žehlit. Já prostě, když si je fénu, tak jezdím přes ten kartáč. A mám je pak rovný. Teď mám teda nakulmovaný vlasy, jo, takže je nemám rovný. Ale prostě, co vidíte v mých videích od té doby, nebo já nevím, kdy jsem to začala úplně přesně používat. Možná někdy na jaře, až někdy na jaře, myslím. A od té doby ho používám pořád, každý foukání vlasů. A je úplně bezvadný. A co můžete vidět i v mých videích, že mám ty vlasy prostě takový jako na můj jako vkus rovný. Protože já mám jako vlnitý, kudrnatý vlasy až občas. Tak a tady potom je mám krásně jemný, nadejchaný, rovný. Víceméně. A právě to se mi líbí, že já mám totiž ty vlasy mají sklon prostě krepatět. A když je vyfoukám přes ten kartáč, tak ne. Takže to je úplně nejlepší. Nejlepší. Pak a jo, ještě jeden produkt na vlasy tu mám. A je to tady ten kokosový olej od Salos. Je to bio kokosová péče, tady to mám zvoní čokolády. Čokoládu tam teda necítím, prostě jen ten kokos. Používala jsem to na vlasy, když jsem byla u moře, tak jsem to používala i na celé tělo, abych byla krásně hydratovaná, na ruty jsem to používala. Prostě je to úplně úžasný, nádherně to voní. Prostě to je chutná. A no prostě bezva. A vlasy jsou potom krásně hydratovaný, nádherný. Teď jsem to měla taky ve vlasech a jsou právě ty konečky takový jako vyživený a třepějí se to, nebo nevypadají, že se třepějí, takže to používám celý rok. A vlasy jsou OK. Ještě tu mám 4 produkty. No a pro mě stálice na obočí je tady to duo od Essence. Používám prostě pořád. Jo, ale to neubývá, mě to stačí totiž troška, tak nepotřebuju toho tunu, tak mě to vystačí asi ještě na dalších 50 let. Do smrti dobrý, nemusím kupovat nic na obočí. No, používám hlavně tady ten světlej stín a ten tmavý používám takhle na konec obočí a tady to dopředí, aby to bylo takový jako ombre, trošku. No prostě je nejlepší produkt na obočí, nevím, třeba ten, co byl v Ladyboxu, ten od Famous, mi nepřijde tak dobrý jako tenhle. Nevím proč. Mě vyhovuje víc tady ten, ty barvy mi líp sedí asi, no. Pak tu mám ještě 3. Nejlepší řasenka, jakou jsem kdy asi měla, v roce 2013 taky vlastně, no a používala jsem ho pořád. Je tady tahleta Studio Lash 3D Volumetic Mascara od Miss Sporty. Má takovejhle zahnutý kartáček. Krásně se s ním rozčesuju řasy. Prodlouží je, zahustí. Takže tu mám fakt ráda. Tu určitě vyzkoušejte. Stojí nějakých 80 korun a nejlepší řasenka. Pak tu mám lesk na rty. Nejlepší tenhle rok byly věci víceméně s kolorami, ale nejradši mám tenhle ten lesk. Je takový fialkovej, s takovýma lehkýma třpitkama stříbrnýma. A je to od stín 589. Fakt nádherná barvička, teď tu mám, myslím, na rtech. Jemná. Krásně voní, krásně chutná nějak po melonu. No. Nějaká huba buba, něco takového. Prostě strašně krásně to voní a chutná. Tak na to mě láká.
Pak tu mám rtěnku. A poslední produkt. Top 13, takže toho je 13. Já nevím, já to nedávala podle oblíbenosti. Co jsem vzala, to jsem vzala. Je tady tahle ta rtěnka od Essence, používala jsem ho hodně často. Je to fotostínu 53 All About Cupcake, je to spíš takový jako balzám, je to hrozně světlunký, ale udělá to na rtech právě takovej pěkný jako odstín, jako dobře to vytonuje rty. Je to takováhle krásná růžová, asi růžová barvička. Jsem vám ji čmárnu tu, to už je vidět. Fakt nádherná, je to takový balzám, dobře hydratuje rty, jako určitě na těch rtech dlouho nevydrží, ale já si vždycky na každou rtěnku dávám ještě lesk. A tady ta je úplně perfektní, mám ho hrozně ráda. A zase krásně voní, tady ty od Essence vůbec nějak pěkně voní. Tak a to byla teda moje top 13 za rok 2013. Já doufám, že se vám video líbilo, že třeba jsem vám dala tip na nějaký produkty, které byste si mohli koupit a taky by vám sem vyhovovaly jako mě. Nevím, ten BB cream, ten každému totiž nevyhovuje, ale tak stačí zkusit. A uvidíte. Tak jo, mějte se krásně, se s vámi těším u dalšího videa. A ahoj!